Takže dneska se vezmu do parády tady toho mýho trojkového bavoráka. Jedná se o provedení touring v kůži a tak dál. Vysvětlíme si tam, na co si dát bacha, proč to vůbec koupit, proč to nekoupit a uvidíme dál v dalším videu. Takže čau kluci a holky, zdravím vás u dnešního natáčení. Musel jsem bohužel zajet semka kousek do lesa, protože venku strašně fouká, tak abyste z toho zvuku aspoň měli nějaký zážitek. Takže dneska se budeme věnovat tomu, jakým způsobem koupit auto, tak abyste vy nenaletěli. Povím vám to z vlastní zkušeností za moravacars.cz, abyste, když budete kupovat nějakou takovou ojetou plečku, abyste vyloženě nevyhodili peníze, jak se povídá, do prdele. Takže úplně první, co v podstatě u toho auta dělám, je, že si to auto prolídnu akorát vyloženě zvenku, abych tam našel co možná nejvíc kosmetických vad. To znamená, zajímají mě akorát kosmetické vady laku, to znamená vždycky nějaká vada na jednom konkrétním díle. U tohoto bavoráka je jasně a na první pohled vidět, že v podstatě jsou tady nějaké kosmetické vady, s tím jsem to taky koupil, protože ta cena byla zajímavá. K tomu se potom dostaneme. Takže začínám v podstatě nějakou takovou tu obchůzku okolo auta. Zjistil jsem, nebo to je na první pohled vidět, že v podstatě tady nějakým způsobem špatným je tady záprach na tom zadním blatníku. Podívám se ze zádu, tady je to vcelku pěkný. Na druhé straně ten lem nebo ten falc, ten blatník je taky oláklej, což vidím i vlastně, když se potom podívám blíž, tak to vidím i na tom celém blatníku, že celý ten díl byl lakovaný, nevadí. Dvěrca jedný, druhý v pohodě. Blatník tento je poškozený. Bude vidět, kapota nemá být černá, kapota má být v barvě vozidla. Takže jsem zjistil pouhým a vršek toho auta není poškozený. A zjistil jsem teda úplně tou letmou prohlídkou, že v podstatě tady mám jeden díl, druhý díl, blatník a kapotu, to jsou 4 díly na lak, kdybych to chtěl mít fakt jako pěkný to auto. 4 díly krát zhruba 2200, vidíte, že do 9000 mám krásný auto. Nemusím z toho dělat hnedka žádnou hrůzu a bědovat, že tam prostě něco je špatně. Ono čas vás naučí, že prostě tady ty staré auta už lepší bohužel nebudou. Takže to byla část první, taková základní prohlídka a v podstatě vyhledání těch nejzásadnějších kosmetických vad. Věc druhá, takový to hledání těch kódů na sklech. Pro boha, pamatujte se, nekupujete auto za mega čtvrt, to auto není rok starý, abyste měli nějakým způsobem být rozčilení nad tím, že tam někdo měnil nějaký díl na tom. Je to stará bečka, lakovaný to bylo, kdykoliv tam mohlo dojít k nějakému čukanci nebo k nějakému poškození prostě. A mnohdy je lepší si koupit ten díl v barvě nebo si nechat olakovat, než to nechat v podstatě špatný. Takže buďte rádi, nechci si kurva letit. Takže další věc. Pro boha, vykašlete se na takovýto hrdinský sledování těch čísel na sklech, jestli ty skla jsou opravdu od originálu výroby, na to dneska sere pes, to je absolutně nepodstatný, každý to auto bylo někdy v minulosti ťuklý a pokud to má dobrou geometrii a dobrý vzorek na pneumatikách a nevypadá to očividně, že by to bylo nějaký zkroucený a že by se tam něco nedovíralo nebo tam byly nějaký obrovský díry nebo nějaký obrovský spáry, tak se na nějaký hledání skel vyserte. Vypadáte potom u toho prodávajícího jak totální pitomci, když tam chodíte a díváte se tam jak hrdinové, ježiš, tak tady to bylo měněný, tady to asi nebylo měněný. Hoši, to je úplně jedno, jo? Buď to nějaký zloděj rozbil kladivem a zebral s tam drahý rádio, nebo v podstatě se mohlo cokoliv odehrát, nebo s tím ženská mohla někde trefit nějakou popelnici, mohlo se ten jeden díl konkrétně měnit, nebo druhý díl se mohl měnit. Na to je absolutně nepodstatný, takže takový to hledání těch kódů na sklech. Pamatujme se, nekupujete auto za 1,25 milionu, kupujete auto rádoby za 50-60 tisíc. Další věc, taky si zkontrolujte, jestli vůbec ty kola, které tam jsou, tak jestli jsou napsané v techničáku, protože potom budete mít velký problém to tam dopsat. Taktéž kontrolujte, jestli tam je vůbec napsaný tažný v tom autě.
zvenku dál se klasicky akorát dívám na jednu základní věc, což spousta lidí neděláte vůbec. Pojďte se vždycky proti slunci v tom lomu toho světla, se podívejte, zdali to auto není po kroupech. Ve většině těch starých aut opravdu ty auta už venku něco schytali a nějaký krupobytí a tak dál, a nikdo nechcete mít doma auto po kroupech. Tak jediné, co mě vždycky zajímá, ptám se, když to auto někam vykupovat, jestli to auto není prostě po kroupech. No, tady ta kapota je dávaná z druhého auta a po kroupech je. Teďka tam nepůjde vidět ten lom, bohužel, tady z toho foťáku to není tak očividný, ale jde vidět, že ta kapota je dávaná z druhého auta, není lakovaná na tom autě a je po kroupech. Co se týče svršku tohoto auta, tak ten po kroupech absolutně není. To je pro mě taková vždycky pozitivní první zpráva. Další věc je v podstatě ten samotný nákup, jo? Od koho to kupujete. Dneska opravdu bacha na to, na jakýmkoliv bazoši a tak dál, tam je ráj takových těch skupovačů a různých takových individuí bez živnostenského oprávnění, takže na to si dejte bacha, od koho to vůbec kupujete, k tomu se potom můžu věnovat někdy posléze. Na co si dát bacha a co je v podstatě takový ty ukazatele toho, že to auto vůbec prostě nebrat. Stačí si prolustrovat čisto na Google a pokud to je zaindexovaný u různých asi, já nevím, 20 dalších aut, tak to asi nebude od soukromé osoby. To by asi poznal každej. Omlouvám se za to držení toho fotoaparátu. A prostě tomu se potom můžeme věnovat s nějakým samostatným videem, jestli koupit od té osoby nebo od té osoby. Berme to tak, že v podstatě toto video je takový ukazatel toho, že když si něco najdete na bazoši a fakt to není, když se mrknete na jeho další inzeráty a nemá tam nic a na Google v podstatě to je taky čistý a nemá tam zaindexovaných dalších 50 aut, tak se bavíme o tom, že kupujete konkrétně toto jedno auto. Takže pokud jsme si proběhli v podstatě akorát ty kosmetické vady z toho venku, tak se můžeme a nemusíme se ale podívat ještě na ty prahy, jestli nejsou znílí, ale to potom už ten výkupčí ví, který ty auta hní na těch prazích a na těch podlahách a který ne, takže konkrétně u tady toho auta se nemá co dívat, jestli tam jsou nějaký chycený prahy nebo ne. Všechny ty identifikátory té koroze by byly vylezly na té karoserii, což tady už v minulosti něco lakovaného bylo, takže si nebudeme nic namlouvat, je to starý auto z roku 2002 nebo kolik konkrétně. Takže pokud máme toto všechno hotové takhle zvenku, jenom vyloženě, to je věc, kterou zjistíte na tom autě za 20 sekund. To prostě obejdete, spočítáte si díly, které byste měli zalakovat a vynásobíte si je počtem, vynásobíte si cenou za lakování dílu. Takže žádná hruza, tady jsme se dozvěděli, že tak, aby to bylo pěkný, tak by to stálo zhruba prostě 9. Zase už můžete to doskládat už rovnou z lakovaných dílů, že můžete koupit kapotu v barvě, bude vám to sedět, jo. A zrovna u toho bavoráka, není to jak česká škodovka, je tam těch odstínů a podostínů vždycky trošku víc. Další věc, pokud teda jsme zjistili, že ty kola jsou v technickém průkazu, což je jednoduchý, buď jsou normálně zapsané, nebo jsou v alternativách, tady tyhle ty větší vždycky bývají v alternativách, ty 17, 18 a tak dál. Mrknete se akorát na kotouče, mrknete se akorát na to poškození toho disku, jestli se s tím dá vůbec jezdit, jestli to nejsou nějaký čupky prostě domlácený, doskákaný. Mrknete se na kotouče tady, mrknete se na kotouče vzadu a další věc, akorát ještě zkontrolujte vždycky čelní sklo, jestli náhodou tam není nějaká puklinka, o které jste nevěděli, když jste se na to auto dívali. Takže pokud teda zvenku se mi to auto relativně líbí a mám o to auto zájem, tak se teda mrkneme postupně do toho interiéru. V tom interiéru, co mě zajímá akorát vždycky, v podstatě poškození sedačky jak na té nástupní hraně, tak jestli náhodou není prostě vylomená na těch držácích, to znamená, že takhle s ní prostě zaklepu, jestli je dobrá, pak se mrknu, pak si do toho sednu, zkusím si volantovou týč, jestli tam není nějaká vůle, zkusím si šajtru, nastartuju si to auto, zkusím si spojku a tak dál. Podívám se do toho interiéru, další co spoustu lidí nějakým způsobem nevnímají a pak to zjistí až doma, tak je vždycky poškozená stropnice od nějakých cigaret, od nějaké Coca-Coly prskající a tak dál. Můžou taky být z minulosti vyletěny bagy z áčkových sloupků, z volantu a z palubovky, ale to si taky dávejte bacha. Taktéž se mrkněte na poškození od cigaret, protože to není docela hezký v tom interiéru, když se tam hulilo. A v dalším stupu se mrkneme na další detaily, na které si máte dávat pouze bacha.
taky je potom dobrý vyčmuchat a dívat se, protože občas ta nepozornost toho prodávajícího je pouze v rámci jeho blbosti, tak se podívat na různě skryté štítky od servisních prohlídek, kdy tam jsou napsané kilometry v krajích v 3 letech, to znamená, že tady máme zrovna štítek, že se v měsíci 8. roku 2010 se tady ve 199 tisících měnil olej, jo, dávalo se tam 10V40. To znamená, když vám bude někdo povídat, že s tím za poslední, já nevím, 10 let najel 20 000 km, tak je to všude prostě blbost. Takže mrkněte se po štítkách tady nebo v podstatě pod kapotou potom a budete vědět potom víc. Takže dostali jsme se nějakým způsobem do toho interiéru z té zevnější prohlídky, která teda v podstatě nevykazuje nic zásadního, že by to auto nemělo po žádné havárce, že by tam neměly být nějaký drahý opravy na tom autě. V tom interiéru si teda vyzkoušíme veškerou elektrickou výbavu, hlavně si zkoušíme klimatizaci, světla, klaxon zkoušet nemusíte a takové věci. To jsou detaily, ono stejně u těch starých aut v podstatě funguje vždycky 60% z té elektrické výbavy, to, že tam na oktávce nefunguje stahovačka nebo nefunguje zámeček na jedné straně, na to kašlete, prostě v rámci nějaké té ceny s tím prodejce se potom domluvte, kolik tam to vás tak zhruba je, ale určitě nechtějte za každou věc prostě jako tisícovku dolů, jo. To je starý auto, to by na ten prodávající mohl dát prostě 50 000 dolů, protože tam prostě 50 věcí prostě v tom autě nefunguje. V tom autě je takový komplex věcí a elektrické výbavy a různých věcí komfortní výbavy, že v podstatě důležité je to, aby fungoval ten motor, brzdy, spojka, aby ta karoserie byla relativně v celku. Cokoliv, takový ty malicharnosti, takový ty maličkosti si potom doděláte v průběhu. Není nutný, jako nikdy nekoupíte auto, kde funguje úplně všechno. To ani nám se nestává. Potom je taky vždycky dobrý, když to auto kupujete, abyste se proboha poptali po počtu klíčů, jo. Když vám to auto dají s jedním náhradním nebo eventuálně servisním klíčem, tak s tím budete mít do budoucna jenom problémy. Takže se vždycky ptejte potom, abyste měli kompletní sadu klíčů a eventuálně náhradní a prostě univerzály na vínku. Tak co dál? My to vypneme teďka. Další věc, kontrolujte si hlavně teplý a studený vzduch. Teďka jsem to nějak nekontroloval na svým super bublbec a ten mě akorát furt topí. Tak to je dobrý, když to auto koupíte, aby když v podstatě otočíte klíčka, aby se rozsvítily kontrolky, ty, které se rozsvítit mají, potom aby postupně potom na startování zhasínaly, protože pokud by to bylo jinak, tak je to jasný indikátor toho, že už ty kontrolky někdo odstranil. Jak kontrolku motoru, tak v podstatě čehokoliv jako dobíjení a tak dále, tam máte potom problémy. Když to auto potom nastartuju, tak mi ty kontrolky musí všechny zmizet, tady takhle, jo? Taková maličkost. Další a relativně velice důležitá věc je v podstatě práce spojky a spojkového pedálu, spojkového hlavního válce a spojky tak samostatně a v podstatě ještě dvouhmoty. Když to nastartujete, teda budete si to chtěli vyzkoušet, tu spojku, máte teda, bavím se o vozidle s manuálem, nebavím se s hydroměničem. Takže sešlápnete si spojku, dáte si jedničku, jo, což zvládnete, zarvete ručku a teďka pomalinku, lehonce s plynem tu spojku pouštíte a zkusíte si zjistit tu mez, od kdy vám to zabírá. Když vám ta spojka za prvý bude hrozně tvrdá, tak je tam nějaký problém, jo, na tom. Když ta spojka bude zabírat úplně od spodu, tak je tam problém. Když ta spojka bude zabírat tady v té polovině z toho spektra nebo toho rozsahu sepnutí, tak ta spojka je ještě relativně dobrá. Pak vám vysvětlím, jak to ještě vyzkoušet na ten delší kvad. A když ta spojka bude zabírat až úplně u vrchu, to znamená, já nevím, poslední centimetr, tak ta spojka je špatná, jo, taky. Takže špatná je, když to zabírá od spodku, špatná, když to zabírá u vrchu. A prosím vás, takový ty keci, že se to potom ještě dotáhne nebo došteluje, tak to asi trčí za klobouk, borci. Nic takového už dneska neexistuje. To možná maximálně, já nevím, to se ani na Ferici se to nedělalo, nebo jo, možná dělalo. Další věc teda, co se týče kontroly té spojky, pokud se bude jednat o nějakého nafťáčka, tak si zkuste, když ten pedál na neutrál tady takhle budete držet
a lehce ho budete mačkat, tak jestli vám nějak zbytečně takhle nekope a nevrní do nohy. Jo, to by byla už jasný indikátor toho, že už je tam špatná dvouhmota, to znamená, že ten nafťák nemůže opravdu mít najetých 140 000 km, pokud by se jednalo o koncer VV. Jo? Takže to má prostě stočený o 2 kg tacháč, protože ta dvouhmota už je prostě v prdeli, už je prostě vyskákaná a nedrží. A oprava té dvouhmoty jako následně vyměnou s celou spojkou vás možná vyjde, jak ten stejný B5-kovenopyrapolkový Passat. Takže, co dál? To jsme si vysvětlili tady tu spojku. Další věc je potom, co zkouším taky velice rád, tak jestli to neprokluzuje na nějaký delší kvalt. To znamená, že s autem rozjedete, dáte si tam potom pětku, dáte plný plyn zpátky, díváte se na otáčkoměr, jestli to nějakým způsobem rychle neleze dolů a rychle nepadá dolů, jakože by to nějakým způsobem prokluzoval. Vždycky si to zajíte tady takhle prostě párkrát zmáčknu, zešlápnu si to na ten nejdelší a pro tu špajsku ten nejtěžší kvalt v podstatě. Jo, vždycky vám ta spojka bude krásně fungovat na jedničku, dvojku, trojku a potom už začne prokluzovat a na těch vyšších kvaltech vám to potom půjde do kytek. Tak co dál? No, tady jsme si vysvětlili veškerou tu elektrickou výbavu, si myslím, to jestli funguje rádio, nejste blbci, zkusíte si to. To jestli funguje ventilátor, teplá struna, taky nejste blbci, zkusíte si to, jestli vám nesvítí airbagy a tak dál. A v tom interiéru, krom ještě taky důležitá věc je posun sedačky, že občas se ta na té kolejnici zasekne a už tím neudáte nic ani za zlatý prase. Takže to je tak asi všecko, jak z toho exteriéru, tak z toho interiéru. Za jízdy si akorát vyzkoušejte brzdy, jestli vám to nějak nekope do volantu zbytečně u toho brždění, a pokračujeme dál do motoru. Takže si to takhle jako v mezičase zesumírujeme. Takže zvenku jsme se dívali na poškození laku, co je pro mě prioritní, protože nikdo nechce jezdit s rozbitým autem a olakovaným autem a autem, kde se loupe lak a je to po kroupech. Podívali jsme se akorát na kola, jestli jsou v techničáku, podívali jsme se na ty periferie, jako je tažný, prostě jako jsou dodělávaný xenony, nebo nejsou dodělávaný xenony, nebo jestli tam jsou originál světla. Podívali jsme se na brzdy, jenom takovou zevnější kontrolou, tam nemá cenu nic, stejně když ty brzdy budou v prdeli, tak si je tady vyměníte za pár korun, nemá cenu se tam dohodovat s prodejcem. V tom interiéru zkoušeli jsme si akorát spojku, volant, zkusili jsme si nějakou elektrickou výbavu, podívali jsme se, jestli ten interiér není nějaký zničený, jestli nejsou sedačky propálené, jestli fungují pojezdy, funguje teplej strunený vzduch a jestli to startuje tak, jak má, jestli nekope dvouhmota a tak dále. To jsou takové ty základní věci, taky pokud si neprokluzuje spojka, hlavně jestli není už nějaká chycená. A teďka se dostaneme akorát komplexně. Pokud teda máme tady to všechno zjištěné, což jsou věci, které my jako profici zjistíme během, já nevím, 2 minut, tam není nutnost toho dělat nějaký ceremoniál a mít to vypsané na papíru prostě a toho prodejce tam otravovat, nebo tam z něho dělat vola, za to nemůže, za to auto, který prodává, protože ho určitě nemá ho jako první auto v rodině. Vždycky ty auta pendluju a každému povídám, že prodáváme ty auta jako po vás. No to jako není jako po nás to auto, to je vždycky po vás prostě. Dobře, vy jste to auto vždycky zničili, takže my ho akorát dáváme dokupy. Takže teďka pokud mám tady to všechno zesumírované a auto se mi líbí a nechci od toho dát ruky pryč, tak se ještě poslednu si ještě motor, mrknu se zvenku ještě na ten teplý a studený start. Pokud možno, když tam za tím prodejcem pojedete, ať vám to auto nechá pro boha studený, ať s tím nikam nejezdí žádný takový, že potkáme se u benzínky, protože hoši, on to taky může natočit na nějaký booster nebo něco a vám to potom doma už nechytne studený ráno. A bavím se spíš o nějakých nafťácích starých, takže vždycky si domluvit, tak ať vám to auto v podstatě nechá studený, to je jedna věc, a ať vám k tomu dá klíčky, ať se nastartujete studený, ať si vyzkoušíte, nebo ať si poslechnete ten motor. Zase nebudete rozebírat, co tam máte poslouchat, to jsou takový specifický zvuky a specifický vady od různých kladek, od různých prostě ložisek v alternátoru a různých vat startérů a tak, že vím akorát, že prostě to auto by nemělo 100% dýmit, pokud to nějakým způsobem dýmí, kde se tam zbytečně moc páry vody, když jde tam zbytečně moc modrýho dýmu, eventuálně zbytečně moc sazí nebo nespálené nafty, tak je to vždycky tak jako nějak trošku špatně. Pokud teda z toho nejde vyloženě voda, bílej oblak, že byste měli prdli těsněji pod hlavou, no, to je vždycky takový největší záser.
Takže v tom motorovém prostoru, co můžete maximálně vy jako úplně lajci prostě zkontrolovat, je to, jestli nejsou náhodou někde vyrezlý misky tlumičů, jestli je správně vyznačený štítek, jestli tam je správně vyražený vínko prostě, jestli náhodou nemáte nějakou zbytečnou emulzi na víku, na ventilovém víku, dál, jestli někde nechčije servoolej, což taky můžete zjistit, jestli nejsou nějakým způsobem poškozený nebo nějaký natrhaný klíňáky, to taky můžete zjistit letním okem, pohledem. Potom na startování, jestli tam zbytečně někde něco nešije, prostě na vrchu, na vršku v hlavě, nebo ve spodku, kdyby to šilo ve spodku, tak jste v prdeli hnedka, to je logický. Dál, jestli taky není náhodou ta chladičová stěna, tak též měněná, tak se podíváte na všechny šroubky, ale to je, jak povídám každému, jsou to staré auta, jestli tady byl, jestli ten bavorák byl bouraný na čumák, tak je mi to úplně uprdele, jako na rovinu úplně, jo. Čiže je to opravdu za auto za 50 000 a není to si tady hrát na to, že to nesrazilo nějakého zajíce, nebo to netrefilo nějakou srnku, nebo s tím nějaká bába nedobrzdila a vletěla s tím někomu do tažného, jo. Takže pokud je ten agregát v pohodě, tak to, jestli tady ta čelní stěna byla měněná nebo ne, to je prostě asi každému šumák. Další věc, taky zkontrolujte zapojení té elektriky, co se týče světel, ať tam opravdu potom místo H7 nemáte daný xenon, ať vás tím potom nevyrazí na technické. A myslím si, že zkontrolujte akorát letním okem kapaliny a to je tak asi všechno. Do chladiče se taky lidé můžete podívat, jestli nemáte náhodou ve vodě nějaký olej nebo nějakou neskutečnou emulzi, ale to jsou taky věci, které zjistíte úplně letním okem během minutky. Tak takže se potom ze spodu podívejte na manžety, na homoklouby, na polosy a tam stejně jako takhle u té letné prolitky nezjistíte vůbec nic. Ale aspoň nějaký takový základ tady snad z toho máte teďka ode mě. Tak takže se podívejte, jestli někde nechčije nebo nekape někde chladič. To taky se může stát. Tak to ještě ukážu. To zjistíte velice jednoduše. Pokud se tam někde rosí, tak to uvidíte hnedka na tom chladiči, ať zbytečně nemusíte utrácet hnedka za chladič. Takže já si myslím, že to je takovej letmej videonávod, krátkej, abyste věděli, na co se máte v rychlosti podívat, když to auto kupujete, to OET auto. A snad to k něčemu bylo, kdybyste to chtěli natočit trošku víc a trošku víc profesionálně, tak jako každopádně můžu, ale vůbec se mi nechce. Takže kluci a holky, snad se vám tady ten díl o nákupu auta nebo o tom, na co se dívat, nebo jak to vlastně kupujeme my, když to kupujeme pro Morava Cars ty auta, takový ty levnější kousky. Každopádně můžete si vždycky vzít sebou nějakého mechanika, sebou si vzít nějakou diagnostiku, stejně tam ten mechanik zjistí hovno, prostě kdy pokud nejste úplný elita, tak to zjistíte sami a to, jestli tam na tom autě byly stočený kilometry nebo nebyly stočený kilometry. No rozhodně vždycky hoši povídám ten aktuální stav motoru, spojky prostě, karoserie, poškození a je to všechno na úkor té ceny. To znamená, že pokud prostě vám bude někdo prodávat krásného bavoráka za 40 000, který normálně běžně stojí prostě 50-60, tak tam neposkakujte jak osly, ty vole, s pěti mechanikama, co tomu stejně nerozumí, v kuminézách autokely a s pěti diagnostikama, jděte tam z něho blbca prostě. Zkuste si to, vyzkoušete si to, projďte si to, zkuste spojku, zkuste motor a berte to prostě. Takový to špekulování zbytečný, prostě stojí to jak nervy vás, tak hlavně toho prodávajícího, ten bych se nechtěl žádných prodávajících zastávat, ale vidím z vlastní zkušenosti, jak je to úmorný ta práce s těma lidma, když prostě nabízíte něco, co stejně nikde jinde včera prostě není. A borci nad tím špekulují, rozumují, ty vole, dělají z vás pomalu, já nevím, nějakého potkana, prostě, že to auto je ze 4 aut a já nevím co, a už to prostě jako ani nebaví prostě. A jednejte rychle, jednejte hlavou, rozumem. Určitě nikdy nedávejte na doporučení kamarádů prostě, protože vždycky kamuž je od toho, aby se vám potom smál v hospodě, jaký to jste kreténi, že jste koupili, haha, zase to Mondeo TDCIčko, já jsem ti to povídal, no to takže jako bacha na to hoši. Kamuši jsou nejčí svině tady v tom. A vybírejte v rámci možností vždycky na, jak povídám, všechno je to o ceně a všechno je to o tom aktuálním stavu.
Já bych nikdy nějakým způsobem nehrotil, jestli tam v roce 2008 na autě za 50 tisíc byla nějaká havárka a někdo tam měnil tam v záruce měnil ty vole blatník kapotu a jedno světlo, prostě to je úplně nepodstatný, takže takový ty hnidopisky keci, že prostě že tam něco bylo, na každém autě už něco bylo, na každém autě něco bylo a na každém autě něco bude, takže i když to auto koupíte a budete si myslet, že to máte to nejlepší auto na světě, druhý den vám to může stará rozmlátit do popelnici, takže to nějak nehroďte, je to prostě jenom kus železa a kus nějakého sympatického interiéru s plastem. Takže snad vám tady to video k něčemu bylo, něčemu vám to posloužilo. Pokud se vám tady takový videa líbí, které jsou v podstatě nejsou některak nahraný, nejsou některak ani prostě vymyšlený, to je všecko z patra prostě, jakože já to potom akorát zešmíkám a ani si k tomu žádnou scénu nevymýšlím, protože bych nad tím strávil spoustu času a tak to radši spíš odpálím takzvaně z huby z patra. Pokud se vám to líbí a budete chtít sledovat nějaký další videa, budete mít nějaký další náměty na video, co byste měli, na co bych se měl nějakým způsobem podívat, nebo co bych vám měl natočit, jakýkoliv jiný auto, nebo nějakou techniku prodeje, nebo techniku výkupu, co jsem teďka ukázal, aspoň tu techniku toho nákupu, na co se prostě podívat konkrétně u toho auta, ale to není všechno, tam těch věcí a takových těch podružností je prostě dalších 100, co se týče papíru, co se týče chování prodejce, co se týče lokality nákupu, co se týče času a tak dále. To je to prostě hrozně moc, tady jsem vám ukázal akorát to, na co se máte podívat, když to auto kupujete. Takže když se vám to bude líbit, tady ty videa, tak určitě dejte tam někde na vrchu nebo kde si tam je nějaký zvoneček nebo něco a je tam tlačítko odebírat, odebírejte kanál, ať vám to neuteče a pokud se vám to líbí, tak mi to olajkujte, ať vím nějakou zpětnou vazbu, jestli to má vůbec smysl točit a určitě dávajte něco do komentů. Jo, já se omlouvám, teďka jsem po nemoci, pátek, sobota, neděla jsem ležel a ani jsem nebyl nikoho vymrzkat, takže jsem fakt po nemoci a blbě se mi mluví, tak ale aspoň nějaký video jsem zase potom proleženým víkendu udělal. Tak se mějte, čau. A když někdo něco budete chtít, tak mi kdykoliv napište na Facebooku nebo na telefonní číslo 777-452-510. Darec. No a ještě teda na závěr, než to začnu dělat to video, tak vám povím ještě pár nějakých takových věcí, co se týče, nad čeho se vyvarovat v tom inzerátu rovnou, protože taky to asi spousta z vás neví, nebo to na to reaguje úplně jinak a myslím si, že můžu vám povědět tak takový ty věci. Když je v inzerátu, kluci a holky, napsaný, že auto je po důchodci, nebo auto po starém pánovi 68 let, tak v čem si myslíte, že je háček? V tom, že to vůbec ten pán 68 let neprodává, prodává to nějaký vychcánek, který to od něho koupil za 20 a vám to prodá za 50. To je jedna věc. Další věc, že tady ten vychcánek tam stejně nic neudělá na tom. Další věc, že tady ten vychcánek, co to prostě prodává za toho starého pána, rádoby, aby vás jako hlupáky z absencí selského rozumu nalákal na to, že nejlepší auta v České republice jsou po důchodcích, tak já vás teda už vedu z omilu. To jsou jedny z nejhorších aut vůbec v republice, jsou auta po důchodcích. Protože proč? Protože ten dědek 70 let neudrží jak spojkový pedál, tak pomalu ani neudrží moč. Takže proč by ta spojka po něm měla být dobrá? Ten dědek furt kolem toho auta chodí, prostě furt to něčím glančí, nějakým nesmyslem, nějakou chemií, prostě furt si dolivá kapaliny, co možná nejlevnější, prostě co koupí někde v mototechně. Ten servis tomu taky moc nedávají, co znám důchodců, tyho známých x desítek, každý to dá radši nějakému prostě pokoutnému žaludovi, který to tam někde tam naleje olej z traktora a hlavně, že dědek s důvěrou zaplatí, takže tady ty auta jsou prostě nejhorší, co může být, prostě nehledně na to, že to je doťukaný z parkoviště a tak dále, že oni absolutně neuvažují. Oni, když je sleva v Kaufu, tak to prostě mrdnou mezi dvě PPA lácky dodávky a je to úplně jedno, že to má úplně topovou Feld nebo topovou Fabi. Takže po důchodcích nejhorší věc. Já jsem se tady ještě napsal, abych to vůbec dokázal tady zrecitovat. Takový to první majitel nebourané, nevím. Vůbec bych na to nereflektoval, jestli to je první majitel, druhý majitel. Nás taky otravují lidi a ptají se na 25 let starým autě, kolik tam je počet majitel. Vy jste první majitel, to já vždycky vyskočím z kůže, že bych tomu chlapovi radši po tým telefonu prostě nalískal. Další věc, na co se dá bacha. Vždycky, že v inzerátu napsaný, že za poslední měsíc x oprav za, já nevím, 12, 15, 18 tisíc. Zajímavě,
když tomu člověkovi zavoláte potom, že k tomu nemá ani jeden doklad. Ono taky, dá se taky pochopit, že když budu prodávat auto za 40, tak do toho ten týden zpátky těch 18 prostě nedám. To je prostě typická česká natura, ať si to kurva každý spraví sám. Jako nejsme žádná charita, prostě, aby jsme ty auta prostě spravovali i jako prodejci, jako profici. My ano, my ty auto spravujeme, ale pouze tehdy, kdy se prostě domluví cena, že prostě člověk má budget, má rozpočet 60, auto stojí 50, tak mu navrhneme za těch, kde se prostě klidně tu spojku s výměnama oleje a všeho možného. To není žádný problém, ale nikdo vám dobrovolně do toho auta nedá tolik peněz, aby to druhý den prostě prodal ze ztrátou. Jo, to je druhá věc, když to auto prostě nejezdí vůbec, jako jo, když je to auto nepojízdí, tak člověk musí prostě spravit a pak to dá nějak pod cenu. Ale takový ty super extra price výhodný nabídky, krásně rozepsaný text a tam 50 položek, co tam všechno 14 dní zpátky dělal, tak to je blbost. Na to taky vůbec nereflektujte. Důležité, že to je bez toho dokladu, to je logicky, že jo. Další úplně jako a poslední věc, co mě úplně irituje, úplně mě nasírá, když někam potom dojedeme a nejsou k tomu papíry, protože bodec to mám psaný na švagra, na švagrovou, blablabla a tak dál, že má nějaký finanční problémy. Hoši, když má ten bodec finanční problémy, tak se o to auto vůbec nestaral. To znamená, že tam nedělal vůbec nic. Od svíček po filtru a tak dál. Takže takový ty keci, když rovno na inzerátu nepíše, když vám v telefonu poví, že to mám psaný na švagra a že švagr musí dojet z práce a tak dál, až má papíry, taky má auto zračí vůbec absolutně vyhněte. To je tak všechno a teďka už to video jdu nějakým způsobem udělat, uploadovat, tak ať to stihnete a jdu si dát konečně oběd. Mějte se, čau a určitě pokud se vám to líbí, jak jsem už zmínil v tom autě, tak dejte palec nahoru, dejte odběr, ať vím, že to nějakým způsobem roste. Pokud se vám to nelíbí, tak to vůbec nesledujte a můžete zasledovat rozumy a rady nějakých 18-letých youtuberů. Zdarec.